Vánoce. Čauky Patrik, přišel jsem na tu diagnostickou váhu. Jo, můžu dám? Super, Petr. Kaťo, tak já jsem přišel na tu váhu, teda, tak kde to proběhne, Rome, kde to budeme dělat? Tady pobejváku. Výborně, takže oba dva jste chtěli to měření, že? Dobře, dobře. Tak jdeme na to. Tak víc, to potom všechno. Je dobrý, Romě, to tak mech. Já si akorát teda vybavím věci a jdem na to. Romě, pojď za mnou, musíme teda udělat první míru výšku, jo, tvoju, takže prosím tě, stopu, že tady, no, to je dobrý, tím dveří. Tak, Romě. 177, dobře, jsem vědět. 177 cm. Romě, dobře, dneska máme, jsme říkali, 15.1.2019, dobře. Jo, dobře. Tak, Romě, teď si sundej, prosím tě, teda, jo, ty jsi už to udělal, dobře. Tak, prosím tě, ty mi budeš říkat nějaké informace, co po tobě budu chtěl, jo, na to narozeně takové věci. No, takže, tohle dáme takhle. Romě, ty mě řekni rok, prosím tě. 1990. Měsíc? 2. únor. 2. dobře. Tak, den? 28. Okay. Prosím tě, aktivita nějaká, něco děláš, nějaký sport? Teďkon vůbec. Nic, takže dáme prostě ve sportu. Takže bez aktivity. To je tady. Tak, výšku jsme říkali 187. Takže to máme tady. A tak se připrav. Každou chvíli tě výzvu, stopneš mi tady na ty packy, jo? Elektronicky. Takže, tak, OK. Tak, můžeš se na to postavit? Opatrně. Tak, výborně. Tak, teď to chytneš jak řídítka nad hmat, ne? Tak, a trošku ruce, jak kdyby dobře, tak, a lehce pokrčený, lehce pokrčený, tak. Tak, tam dohromady nic nevyčte, že jo, no, já si to pak vyhodím z toho, víš. A veškeré informace ti pak budu říkat, co a jak. No, teďka to pracuje, to většinou trvá tak 2-3 minuty, záleží podle jako váhy člověka, toho jedince, víš. Někdo má 50 kg, tak je schopný být třeba za minutu a půl, a někdo třeba i 2 minuty, 2,5 a tak. Jo, tak, dobrý, Rome, máme. Já udělám první tebe výpis, jo, ať se do toho nějak nezamotáváme, a pak bych udělal tu Káťu. Ty si nechal ti prcka, jasný, já si toto tady mám zpracuju, já budu tady, seď. A já si to jenom ruču. Já jsem dřív hodně cvičil, jako přestal jsem to řešit. Ale jako my tě spravíme, to se dá, pokud budeš chtět nějakým způsobem, zase abychom pak třeba přijeli, a ti řeknu co a já. Třeba i ruky máš rozhozený, jako 100 gramáž není, to není žádný velký hřích, ale už to má vliv třeba na páteř, na nosení těla, víš? Jasně, já mám zkrštěný problémy. No, to může všechno tady s tímhle souviset. To už tě řadí do velké obezity, jo? Ale tak to si asi s tím počítal, no, jako. Jako dívej se, já ti nebudu lhát, já to hlavně nesnáším, abych někomu něco zkresloval, no, jenom aby to dobře strávil, jo? Vím, jak vypadám teď. Já to říkám, že akorát. To je krásný, ale tak to je hezký, to je ta souhra. Ale zase, když chceš, aby tady byl dlouho, Romča s tebou, tak zavčasu prostě s tím něco dělat. Jo? Když pak řeknu, a jen to spočítáme, kolik bys měl mít spotřebu vlastně z židla. Romě, kolik ti máš věk? 28. Vidíš to? A tvůj metabolický věk už je 43. No, to se dalo předpokládat, víceméně domácí strava. No, já jim hodně málo. Snídám a večeřím v podstatě. Jo, no, a tam to bude hodně postavené na tím pozdním jídle. Máš strašně zvýšený viscerální tuky. Strašně, ale moc už. To už BMIčko, o tom se vůbec nebudem bavit, jo. To někde jinde nebo bys měl být. Říkal jsem to špatný, ale... 35. Počkej, tu máme tuky a ještě voda. A vodu máš strašně nízkou. A to ne, to není s pitím nic společného, já si to pak vysvětlím. 44% a máme voda.
Ukaž, co se to ještě dostanu. Tak, to je všechno. Tak, Káti, teďka půjdeš ty, jo, na to vážení. Zatím si malou nech, zatím tě jenom změřím. Pojď tady za mnou teda, tak jak Romča. Víš nějaký, zhruba co máš výšku nějakou, Káťo, svoji? 164 myslím. No, ano, člověče, abych ti řekl pravdu, no, jo, to tam je, 164, máš to tam. Jo. Aha, to je všechno nachystáno, víš, protože paní mi řekneš ty, 164. Káťo, ty máš kolik let? 27. A Káťo, ty to máš přesně kolik? 28.10.91. Jo. Tak, Káťo, vidíš, teďka mi řekneš nějaký informace, to jsme říkali 91? Jo. 91, takže to tam mám. Tak, můžeš, Káťo, jo, tady na ty plotny, nachystej se. Výborně. Úplně to samý, jak Romča, jak kolo, kdyby zdržela nad mat, tak. Lehce, tak, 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 tak. Tady to vypadá trošku lepší. Káťo, asi ti tam tak ty kojíš ještě, že? Ne, už ne. Už ne, mm-hmm. A jak je to dlouho, co jsi přestala? Měsíc. Víš, ono to dost bude živiny jako ženským, víš? Jako po tím porodě vlastně, takže i ty ženský celkem dost padají váhově dolů, většinou škodu. Ono potom ta váha jde zase rapidně nahoře. Jo, no já už mám jenom kilo nahoře, co jsem přibrala. Jako vlastně. Tak to je krásný, to je krásný. Ale tak jako rozně to není moje váha, než jsem přibrala no, ještě první. Jako. Je to jasný. No. Tak teď si dozvíš, Káťo, ty pravdu o sobě. Jak se toho lidi kolikrát bojí, jo? Děkuji, že 72,5 to byl je hmotnost. Nejvíc máš v rukách, člověče. Přibrává. Tak. Teď tady má slova. Takže 2,1. Káťo, ty jsi dělala nějaký sport, že jsi říkala? Aerobik nebo co jsi dělala? Aerobik, že? A dělala jsi nějak aktivně jako závodně? Jo, 9 let, no. Aha, tak to dobrý. Když to svojí mají pamatováka, takže ono, když potom třeba nějakým způsobem bude štít, tak ono se... Ta návratnost je celkem rychlá u tebe. Když víš, to je dvojka, to je lehká obezita. Káťo, věk 42, to tě nepotěším. Mhm, skoro stejně starý, aspoň dlouho. To jo, to je fakt. No ty už to máš lepší, člověče, no. Ono to taky, no ale víš co, ne, myslím vnitřní levlí, protože ten viscerální tuk u tebe, ty jak jsi kojila, tak ono si to dítě dost bralo, víš, živý s tebou. Takže tady je to, jestli jíte oba dva zhruba stejně, takže... No, já moc jako nejím, opravdu. Aha, tak to bude spíš tady toto nakonec, no. Protože ty jsi ještě vcelku bych řekl tak, jak v normě, ale... Jako poslední. Ročné, no. 27 BMIčko. A i to BMIčko samozřejmě odpovídá daleko lepší tobě. Samozřejmě nejsi v normě, ale už jsi tím blíž. No a ta voda je takový vždycky problém těch lidí, ale to se spraví tím, že zapojíme nějakou aktivitu a tu stravu. Protože u tebe to ani nebude tak moc ostravě, to spíš je u Romču. Promi, tak těm výsledkům, jo? Máš tady ty výsledky, samozřejmě, jak jsme si řekli, že věk máš 28, metabolický věk ti to vyhodnotilo, že máš nějakých 43, což na to musíme zapracovat, jo? Potom tady máš, se dívám, tvoje váha je 117,8 kg, samozřejmě na tu výšku je to hodně velká váha, jo? Z toho se taky musí zapracovat. Když se tady dívám dál, máme snížený procento vody, voda by se měla pohybovat někde u tebe někde 56-58%, ty máš nějakých 44,7%, ale to je stav, který je jenom dočasný, to se spraví, jak budeme ubírat na tukách. Jo? Co mě spíš znepokuje, tak to jsou ty viscerální tuky, protože ty máš 16 levelů a standardně červený pole je 13. Ty už si převýšil hodnotu klasickou, jo? Co už je takový to hle bacha pititi, jo? Že už jsme na tom špatně, jo? To jsou tuky, které jsou vnitřní, to je vlastně, to se týká žaludku, srdce, jo? Tady tyhle části, které jsou obaleny a máš obaleny hodně v tukách.
což je riskantní, tam můžou být takový ty mrtvičky, jo, infarkty, jo, hele, není to žádná sranda. To lidi si pořád, že jo, píhá u srdce. Tak... No, to není žádná fakt sranda, jo, a s tím tukem vystřelením chce zapracovat, jo, to znamená jídlo. Ten nezhodíš pohybem, jo, ten jdeš, to jako, to ani na pohyb není, to jsou vnitřní tuky, jo, vnější, jo, to je o sportu, jo, nebo o nějakým celkovým tím. Tady je to spíš o té stravě, jo, teďka. A ty jsi mi říkal, že vlastně již teďka, že ráno a pak až večer, no. Což je úplně špatný, jo. Ty třeba hodnotama, co mi to vyhodilo, ty tady máš spotřebu víceméně středně fyzický pracujícího člověka. To znamená, řekl bych to tak, někdo, kdo dělá s pilou v lese. Což ty jsi říkal, že děláš zaměstnání v kanceláři. Takže ty hodnoty, které nám vyšly v kilojoulech, jo, už jenom to by se mělo snížit, jo. Takže buď to snížit, to je o té stravě, buď to snížit o té stravě, protože ty vlastně teďka převyšuješ, ty máš nadbytek vlastně energetické stravy, kterou ty nespracuješ, díky tomu se to bude ukládat. A protože ještě nemáš harmonogram udělaný jídelníčku, a již vlastně v období večer, kdy vlastně už tělo by mělo víceméně odpočívat na noc a mělo by být vytrávený, jo. Pamatuj, že vždycky, když něco sníš večer, co se týká nějaké stravy, tak už by měla by být taková lehčí, že bys měl vytrávit, než půjdeš spát do 3 hodin. Jo? A už bys měl jít spát jako víceméně tak jako na pohodu. Hele, jedna pomoc je taková, určitě voda s citronem, to jsou vlastně přírodní, řekl bych, jako spalovače. Jo, i diuretika se dá říct, jako, ale na přírodní bázi citron, vymačkat kompletně celý citron, hele, zase to nemůžeš dělat každý den, protože překyslíš žaludek, jo, to taky není úplně zdravý. Ale pomáhá to spalovat vlastně tuky, i ty vnitřní, i ty vnější, a není to na škodu. A hlavně si doplníš vitamin C, co je vlastně nezbytné pro tebe. Potom jsem se tady díval ještě, že to vyhodnotilo nám vlastně těžkou obezitu, tak s tím si víceméně počítal. Ale je to vlastně postavený, že máš i hodně svalové hmoty. Jo, máš hodně tuku, ale i svalu. Uh-huh. Takže jsi taková kostrať dobře stavěná. Co se týče jako kostí, jako náplň kostí, tak ta je ve standardu, takže tam není vůbec žádný problém, toho se bát nemusíš. Jediné, co mi ještě vadí, máš celkem rozhozený svalový partie. Což je, že zatěžuješ některý třeba stehna, zatěžuješ víc třeba pravou nohu jak levou a jako tohle. Ono to pak má vliv hlavně i vlastně i ruky máš rozhozený, ono to má vliv potom na držení těla, celkové stavby. Pak se to přenáší do páteře a má to tendenci vyvolávat v tobě třeba, že tě bolí za krkem, bolí tě hlava, ty si myslíš, že já nevím, vezmeš třeba to prášek a se ti uleví, ale to jenom oblbneš tělo. Hele, je to hodně postavený tady na tomhle, ono to tělo je tak chytrý člověče, že pokud neuděláš souměrnou postavu, jo, a budeš si vykřivovat jedno z druhým, tak to tlačí na určitý body jako nervů, jo, a ty ti vystřelují potom nějakým způsobem jak do hlavy nebo jo, různě. Hele, má to potom takový ty následky, že třeba budeš hodně unavený, jo, vlastně není to dobrý, chce si ti furt spát, i když to počasí je teďka taky blbý, jako, ale ty bys měl být chlap teďka při téhle stravě energetický, že bys měl úplně ráno vstat, já nevím, 6 hodin jít posekat dřevo před barák, jo, pak přijít dom, vzat si jeden banán, rozumíš, počkat, až ti Káťa uvaří oběd, to ti udělá nějaký kus kuřecích prs, jo, rozumíš, na 300 gramů, aspoň pro takového chlapa, jak seš ti váhově, rozumíš, a pak řekneš, no nic, ještě půjdu třeba naskládat uhlí do sklepa, rozumíš, a pak půjdu teprve do práce, jo, takže to by bylo u tebe, Rome. Takže potom se pobavit, hele, hodně důležitý je nějakým způsobem ten potravní řetězec, jako aby ta strava vlastně toho, co ty přijmeš za ten den, byla nějakým způsobem, měla harmonogram, co se týká jako časového rozvrhu. To znamená, ty bys měl jíst pravidelně třeba, někdo ti řekne 2 hodiny, 3 hodiny, ne. U tebe bude, víš co, říct se pocitama hladu, jo? Ono se neříká, že bys měl mít doslova hlad, ten hlad je špatně, jo? Ale udělej to takový, ten žaludek ti dá sám impuls do mozku, že řekneš, aha, ne chuť, bacha, teď si to schutí, jo? Hele, teď bych si měl něco dát, jo? A myslím si, že by nebylo na škodu pro tebe, protože svalstva máš dost, ty budeš mít asi dobrou genetiku na svaly, že bych tam zařadil nějaký proteinový doplněk stravy místo těch tvých oblíbených sýrů. Protože ty sýry, to je zabijárna. Každý sýr, který je kvalitní, obsahuje, když je fakt hodně kvalitní, tak on tam v té sušině má tuku jak blázen. No jasně. To bych jako určitě, a to bych to určitě stavil u krávních těch sýrů. Káťo, ty na to dohlídni, prosím tě, ubrat v sýrech,
jenom udělejte jednu věc, uberte zatím jenom v sírech a nějaký doplněk stravy, můžeme se pak do budoucna pobavit o tím doplňku stravy, jo, jako co jsme tam hodili, ale aby to nebylo finančně, protože máte prcky, jo, aby to nebylo finančně zatěžující pro vás, abyste to v pohodě dali a něco, co ti bude chutnat. Jasně. A asi bych spíš doporučil, Káťo, aj, dívej se, ta značka, ten Fit Day, jedna věc je ta, že on, protože má rostlinné výrobky, dívej se, na něco si musíš zvyknout, ale třeba oni mají tu novou řadu milkshakeů, já nevím, jestli to někdy chutnala. Jo. A co říkáš na tu jahodu, to mi řekni. Počkej, když si uděláš hutnější třeba, jak to na to působilo? Jako já to nejsem zvyklá, takže mě to moc jako... Nebylo to? A udělala jsi to dobře? Protože dívej se, ono jde o to, že já když si dám ten jahodu, já jsem taky rozmlsaný, víš jako. Já třeba mám výhodu, že můžu jíst třeba dokola pořád prsa na vodě, rozumíš, rýža, jo, nesolím pomalu, jo, jedno s druhým, nemám s tím problém. Ale tam, jak říkáš ty na zvyku, asi jo, vy jste třeba rozmlsen, jasně, jogurty a to, úplně doslova to nemůžu srovnat, ale já jsem jogurt neměl, pát jsem 300 let, jo, jako, jenom tak to řeknu, já fakt nevím, je to hrozně dlouho, jo, já jogurty nejím, takže pro mě to je normální jogurt, ten jahodový. A ta káva, já jsem kávaš, tak tam hodně. No, to mi kasovala kamarádka, to jsme ještě neměli. Aha, to jste ještě neměli. No. Takže, Romy, dívej se, co jsme teďka zjistili ohledně té váhy, tady tohle sám vidíš, že to není na dobré cestě. Hele, zapracujeme na tým, budeme ve spojení, já nějakým způsobem budu s váma spolupracovat, aby jsme tu váhu dali dolů. Budeme se bavit, já budu tlačit na Káťu, budeme se bavit o tom jídle tvojím, jo. A potom jsme se domluvili, abych přijel příště a uděláme znova měření a uvidíme, jak na tom zapracuješ. Protože pokud bude na tobě vyvíjený nějaký trošku nátlak, že hele, mám přijet, no, jo, tak ty zapracuješ. Jo. A dělej to sám pro sebe, no a hlavně, dívej se, co už teďka nejenom sám pro sebe, ty tady máš dva prcky, jo, Káťa, pěkná žena, dělejte to pro sebe prostě, abyste spolu byli co nejdýl, jo. Nenech se ukrátit o ten život, protože život uteče hrozně rychle a je to škoda, jo. Takže já si myslím, že ona jako bývalá cvičitelka aerobiku nebo prostě fitnessačka, jo, si myslím, že ona sama chce a vypadala, jo, trošku. Tam není zapotřebí za každou cenu svalnatej, na to se nehraje, ale udělej ze sebe štíhlýho chlapa, takového toho atleta a to ženský mají rádi a Káťa to bude mít tak. Víš co, budete se podporovat navzájem, protože Káťa do toho půjde s tebou, jo, protože vidět, že ty hodnoty Káťa má teda samozřejmě o něco lepší. Ale zapracujete na tom spolu, takže se můžete podporovat a to vám půjde. Jak jste dva na to, tak to jde. Já to vím, jak to mám se ženou doma, jo? Takže to je pohodlně. Takže jo, Rome, to je k tobě, tady tohle. Jo? Tak Káťo, teďka máme to tvoje měření, prosím tě. U tebe jsme zjistili, že jo, má 72,5, samozřejmě ty jsi 3 měsíce po porodě, ale to není nic neobvyklého. Teďka ta váha půjde pomalinku dolů, to je jasný. Co nám vyhodnotila váha ještě, tak to máme obezitu, ale tu máme udělanou, oproti Romčovi samozřejmě nám vyšla lehčí ta obezita, ale s tím, že zase máme, že jsme tratili hodně svalů. A nejvíce svalů tratila, to bylo v nohách, takže svaly jako, myslím, stehna. Jo, tam si nabrala hodně tuku a hodně si přišla o sval. Jo, pak tady máme vlastně tvoje ruky. Jinak, k těm nohám ještě, tam si tratila, ale stejnoměrně, jo, to znamená, že vlastně stav tvých nohy je váhově vyrovnaný. Jo, akorát teda, co se týče ruk, tak tam máme rozdíl nějakých 200 gramů, to by bylo dobré potom spravit, ale říkám, až trošku malý, budou větší. Potom tady máš, co se týče vystrádání tuku, to je 4,5. A ty jsi mi řekla, že samozřejmě jíš třeba ráno, že si dáš něco na jídlo, řešíš to nějakým chlebem, nějakým sýrem a takhle. Tohle by bylo všechno v pohodě, ale pak by potřebovalo, aby probíhaly nějaké jídla další. Mm-hmm. A ty tam nejsou. A pak třeba něco proběhne možná lehkou na večer, anebo jsi říkala, že to doplňuješ sladkostma. Proto nám to vyskočilo tím levelem tak, jak to je. Mm-hmm. Ale furt se ještě je v normě. Mm-hmm. Jo, není to nic špatného. Jo? To ten Romča, tam je to ty, bacha, jo. Ale ty Káťo, dobrý, ty na něho říkám, musíš dohlídnout. Mm-hmm. Ještě k tobě, Káťo, co se týká vlastně, my tady máme tvýho metabolického věku. Takže metabolický věk nám vycházelo 42, což sama usoudíš, že když máš 27, že s tím máš něco na práci, co dělat. Jo? Takže to chce spravit určitě, jo? Tak na to chce zaměřit. Ale aspoň víte vizí, jo? Prostě, že chcete být zase zpátky v tom věku. Nikde není napsaný, že dneska máš věk 42 metabolický, teda podotýká metabolický, že potom nemůžeš mít věk třeba 25 let. Jo? Hele, je to úplně normální. Jedna paní u mě ve věku 45 kecám, ona má 55,
Takže ona u mě normálně za 2 měsíce přišla, má 55 let a hodilo jí to 60 let věk. A teď si představ, že za ty 2 měsíce spravila váhu, a to je tak, abyste to věděli. A v tomhle věku, jo, pokročili u té ženské, přibrala na svalech, shodila na tukách, nebylo, není to odřídně, je to jenom o tom způsobu, jak k tomu přistupovat, jak jíst, správně se jim nastavil hodnoty. A ona se dostala na věk, a teď poslouchej, z 55, co má vlastní, předtím měla 60, dostala se na 45, což je bomba, za 2 měsíce. Perfektně. A ty levly zhodila mě ve stravě, bylo hned vidět, že má o 2 levly níž, jo, vystřelání tuku. To je strašně moc, jo, to taky každý nedokáže, jo, hned. Takže, Káťo, u tebe teda trošku zaměřit se na to jídlo, aby tam probíhalo méně toho sladkého. Jo, i když já vím, že víš co, ta energie, ona ti teďka třeba chybí, gor s těma dětskama, potřebuješ fakt jako 2 malé děti, tam ta energie musí být, no, takže ani se ti nedivím, já bych asi taky musel jíst čokoládu na nervy. Ale hele, to spravíme. My potom se domluvíme na nějaký toto, na nějaký měření třeba, já nevím, příklad, dáme vám nějaký čas, to by trošku delší, Romy, ty jsi chlap, který vlastně může odběhnout sem tam od rodiny do toho fitka. Já si myslím, že 3 měsíce je dost dlouhá doba na to, aby si s tím něco udělal, pak si zavoláme a třeba se domluvíme, že bychom se vám přijeli a udělali to ještě jednou a uvidíme. A Káťo, ty to spíš směruje na to. My máme teďka, ještě já vám chci něco, Káťo, říct, ten kanál, co teďka máme my, nebo co máme já, tak ten kanál já tam budu cvičit doma. Ono, když třeba Romča pak bude doma, protože já tě nebudu hnat do fitka. Když Romča bude doma, my budeme dělat cviky na doma, ty je určitě budeš znát, takže můžeš klidně potom cvičit s náma do budoucna. Jo? Protože tam bude vyloženě, nebo já se zaměřu na tu celou dietu. Samozřejmě nechci ty diety, aby drželi, jenom pouze sportovci, ať je drží, ale jinak ví, jako normální lidi, ne. Jo? A myslím si, že ta váha bude určitě dolů, protože já ty cviky budu ukazovat tak, aby to každý pochopil prostě po lopatě, jo? Aby v tom nehledal nic složitého, aby se naučili lidi dýchat. A teď jsem tam řešil třeba i to oblíkání. Tam je důležité, aby lidi viděli, jak se mají oblíct. Jo, aby tělo bylo zahřáté, tělo se nemusí potit, jo, to pocení víceméně ne, že by to bylo špatně, ulevuješ ledvinám, jo, že odlehčuješ vlastně těm látkám, které jdou do ledvin, jo, a vylučují se pryč tím škodlivým nebo nespracovaným, prostě tak jdou pryč, ale tak to jde těma pourama, jo, ale tam je spíš o tím, že tělo musí být zahřáté a musí být zahřáté po dobu celého cvičení. A dobrých 20 minut cvičení, jo, na jednu partii svalovou, o které se třeba budeme zrovna zajímat, jo, a to jsou třeba stehna nebo hýždě, tak dochází vlastně k té přeměně látkové a budeme se zbavovat toho tuku, jo, a přeměňovat na svala. A tu energii budeme vlastně využívat v tom cvičení. Takže ono by to nebylo potom na škodu, Káťo, jenom kdyby jsi chtěla, jo, jo, to máš, takže klidně se na to pak mrkněte. No a u tebe, Romy, řeším tam i něco s klukama, i to cvičení, takže ono pak není na škodu, jo, protože nějaké cviky tam budou taky probíhat, protože mi tam žádají lidi, takže nějaké cviky tam budou probíhat do budoucna. Víš co, víc se zaměřuji spíš na ty lidi, abych jim odpovídal, ale chci tam i pro ty, jo, co je to zajímá hodně, to cvičení, tak taky jim chci poradit, víš, a nedělat nějaký chyby a hlavně neurychlovat nic nějakýma takovýma těma látkama, víš co. Co jsou dneska volně dostupný na černo, víš, a pak do sebe dáváš něco, co není vůbec dobrý pro to tělo, víš. A hlavně s krátkodobým účinkem, jo, pak to vysadíš a, jo, a stejně to o ničem. Dělej sport, že ho máš rád, že ti to něco přináší, jo. A ty teďka máš motivaci, Káťu a Káťo, ty Romču a ty 2 děti, co máte. Jo, tohle je ode mě v té váze, Káťo, jo, takže ohledně toho jídelníčku trošku ty sama víš, kde jsou ty mezery, jako to jsme si tak nějak trošku řekli, jo, prostě, a hlavně je, aby ta strava probíhala, jo, říkám harmonogramicky. Ale ten harmonogram byl třeba, řeknu si dítě v 9, třeba potom v 11, to neznamená, že když v 11 nebudeš mít hlad, že budeš jíst. Když nebudeš mít hlad, prostě nejes. Jes třeba potom v 1. To tělo si samo musí říct, ale není to takový, že musíš mít doslova hlad. Jo? Jo? Snažit se trošku odstupňovat ty 3-4 hodinky, aby tam byla ta prodleva. A před tréninkem něco lehkého. Jo? Spíš něco energetického, něco lehkého, aby to bylo takový spíš na tu energii, než aby jsi měl zaplněný žaludek a ta krev potom s tím mlátila a místo, aby jsi měl ve svalech, si měl žaludku. Víš co? A tak Káťo, to víš. Takže tohle je ode mě k těm vašim váhám. Uděláme příští měření, já jsem vám řekl tak nějak víceméně všechno, jak se na tom stojíte a budu se vás těšit příště. A jsem rád, že jsem se s vámi viděl. Káťo, děkuji ti, měj se krásně. Moc děkujeme. A vidíte taky, no a nachystáme si věci a půjdeme. Mějte se krásně, opatrně, držte se trošku s tím jídelníčkem, zapracujte, Romě, držte se kamaráde. A já si myslím, že si zavoláme, že to zdáme dohromady a že to bude dobrý. Děkujeme moc. Jasný. Tak jo. Dobrý. Tak jo, tak ahojky, ahojky, ahoj. Mějte se krásně, čau. Ahoj. Máme vážení za sebou,
No a teďka zpátky z Prahy směr Olomouc, jo? Mějte se krásně, čauky. A hurá!